Coca-Cola sklinka, Pepsi. Takže čaules, já vás vítám u mého úvodního videa na tento kanál. Co na tomto kanále můžete vidět? Připravte se na nezdravou dávku herních videí. Ale jako už může žet. Šachmat. My ale hrajeme karty. Ty nechceš uznat, že jsi prohrál. A nebo videa natočené kamerou, neboli retardované vlogy. Co to vlastně natáčíme? Řekl jste retardované? No to ano, tak jde všechno podle plánu. Já tu opravdu být nechci.